Já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a dneska tu máme další takovýto video, ve který budu zkoušet, jak moc jsem dobrý, nebo spíš možná vyčúraný hráč, jelikož když se podíváte, tak ležíme na zemi u popelnic a pohled na Franklina vám, přátelé, řeknu, že je takovej, no nic moc. Frére, zvedni se, tak to je ono. Dneska v plánu, přátelé, bude to, že musíme Franklina, samozřejmě z tady této situace, dostat pokud možno co nejrychleji, protože jediný, co máme u sebe aktuálně, tak je flaška a padák. Wow, kámo, super. A máme u sebe taktéž $236. Paráda, no nic, přátelé. Každopádně dneska teda musíme Franklina opět z tady té situace dostat. Tím možná nejjednodušším možným způsobem, a to je tím, co nám vlastně v GTAčku jde asi nejlíp, a to je samozřejmě kradení. Tím pádem budeme dneska krást různé věci. Přemýšlel jsem, že bych asi vykrádal jako i popelnice, ale nakonec jsem si řekl, to jsme už dělali, zkusíme něco novýho, nebo novýho. Řekněme, zkusíme něco jiného, něco, co bude víc fungovat. A tak mě napadlo, přátelé, že se obrátím na svého nejlepšího kámoše Simona. Zde by nás nemá opět nějakou tu levou práci, a to by si myslím si, že mohlo i fungovat. Tím pádem naše poslední prachy my utratíme za co jiného než za tágo. Tak, tím pádem. Kde pak máme taxík? Hele, Downtown Cape Corporation. A řekni mi, že se na mě nevykašlete, prosím. Protože jinak nevím, co budu dělat. Díky, kámo, let's go. Pojď, jinak když se na Franklina, tak ten už asi i zažil lepší časy, jo. Tepláky, tílko. Už jako ten haircut by to možná taky chtěl trošku jako upravit, ale hlavně ty vousy vypadá jako somrák, co si budeme. Naštěstí v této situaci jsme už byli asi ve 3 videích. Kámo, halo, to jsem já. Asi ve 3 videích. Tím pádem my se z tady té situace umíme dostat, ale uvidíme, za jak dlouho samozřejmě to bude tentokrát. Tak, nasedám a měl bych si asi vybrat waypoint, že jo? Tak počkej, kam já půjdu? Já půjdu asi třeba sem bych to viděl. A waypoint, let's go a jdeme na to. A vyplivne nás. Jsme tady. Tak, kolik mě to, bráško, stálo? Ani nevím, podle mě. Jo, počkej, já to mám zadarmo, no jasně, teď vlastně Franklin v GTAčku vlastní tady taxikářskou společnost. Tím pádem paráda, no tak my nikdy nebudeme na mizině, vždycky můžeme jezdit taxíkem za free. Tak, každopádně, teda pojďme k Simeonovi, já už ho tamhle fréra vidím, nebo nevidím, ale vždycky tady je, tak počkej, kde je teď, hele, on se možná někde prochází nebo schovává.